Jo, to je jedno. No, asi víte, proč jsem si vás sem zavolal, ne? Sí. No, chtěl bych sem nejdřív slyšet váš názor na to, co byste si představovali přímo pod slovem spolupráce. La Muerta? Proč jsem já veprostřed? Ty běž do prostředka. Ty seš tadyhle. Nás vede pes, takže nás vede prostředí. Jo, dobře. Je dobrý. To by bylo docela fajn. Mluv. Tak chceme ještě hlavně přátelské vztahy. Můžeš prosím trochu víc nahlas, ať pak jako na To by piču bylo slyším. lepší, no. Tak chceme přátelské vztahy. Jo, být, aby jsme měli prostě my dva nadvládu jako naši dva lidi, nebo jak to chápeš, jak to myslím. A nevím, co bych takhle ještě říkal. Budete chtít nějaký obchodní spolupráce, nebo? Jo, abych to Já jenom s tím, že vám můžu nabídnout to stejný jako Vago s těma dlouhýma. Já bych se třeba představoval takhle, že bychom se spojili jako rodina, bylo by tady pár nadřízených a prostě ostatní. Jakože budeme vyrozdělený rodiny, ale budeme se... Budeme prostě dvě společné rodiny a budou ty vládnout jenom ty hlavní. A že bychom prostě byli spojení. My jsme se prostě všechno řešili jako ty vedení. Jako, ano, přesně. Jakože třeba, jakože od nás já a někdo, kdo to má na starosti a od vás ty a někdo. Třeba dejme tomu, že hlavní to byly třeba prostě 4 lidi, prostě z každé strany 2 lidi, víš co? Přesně. Jak bych to udělal já. Jako, za mě jako point je to pěkný, nebo spíš jako dobré, jako dá se to pěkně využít. Ja si tiež myslím, že to je akože docela v pohode nápad. Bolo by to aj lepšie voči ostatným nelegálkam, že ak by trebalo aj niečo, tak by sme sa nejako spojili do jednej takzvané a bolo by to lepšie, no. A kdyby náhodou třeba z obou stran odcházela aktivita, tak se to můžeme spojit jako úplně, že? No. Protože už na to už budeme mít prostě už tu cestu připravenou všechno a budeme si už moc věřit všechno, že? A to už přibíhám do daleké budoucnosti. To jo, no. Dobre, ak sa môžem spýtať, jak to máte momentálne s financiami, vy ako vaša skupina? La Muerta. No, máme to jako tak, že máme věci, ale peníze nám postrádají, no. Takže financí, no takže niečo podobné jak my. Akože nejsme na tom zase naopak, ale spíš my máme jenom jakoby mikra a takový a nemáme dlouhé právě teďka. Ja sa musím na chvíľku otepnúť. To dobré. Ale já už jsem si naštěstí takzvaně objednal dlouhý, takže... Už je to v procesu řešení, takže až budete chtít nějaký taky zbraně nebo to, ty dlouhý, jak jste brali od Vagos, tak není problém, že jo? Máte ešte nejaké nelegálky, s ktorými spolupracujete, alebo niečo podobné? Ty Vagos přemýšlám. No, nie gangy, myslím nelegálky, akože kartel alebo tak. Měli jsme mít s Medellínem, ale Medellín dostal letenky, takže to... Hej, to vieme, no. Spíš jsme měli mít spolupráci s Jakuzou, ale to ještě nevím, jestli bude. A ta Jakuza vôbec žije? Ja viem, ona žije vôbec? Oni sú aktívni, alebo? Jako oni nám můžou dodat právě že ty dlouhý, to je ten point toho. A jo vlastně, to je taky to je dobrý, to je dobrý, proto s tím máme spolupráci obchodní, no. Hej. A bude jako čistě obchodní, nebo máte v plánu to nějak z vaší strany rozvíjet dál? Tak řešil Rafał. Ne, nás to jenom zajímá právě, že aby jsme třeba nedělali aby jsme jim nedělali zbytečně problémy, že? Že kdybyste měli s nima spolupráci, ať to nekorvíme si ty vztahy. Nahlas, bracho. Promiň za to, bracho. Bracho. Ty píčo, kámo, dobrý. Už je to říct někdo jiný? Ty kokos. Kámo, prosím, vypni si Bluetooth. No, tak já nevím, já jsem s Jakuzou ani jednou nehovořil, takže já nevím úplně. Yes. Takže vy momentálně... Ale vy jste říkali, že... počkat, teďka se jako tak cecáčko zeptám. Kdybyste si potřebovali teďka něco nutně koupit, máte na to nebo ne? Maso. Jako pokud by to nebylo drahý, tak určitě. Třeba v rámci 3-4 milionů? Jestli můžu slovo, tak určitě. Jo? Tak dobrý. Já jenom, že mám s sebou pár korun, že pár dolarů, které jsem byl když tak ochotný vám dát, jako, kdyby bylo potřeba. A dobré přátelské vztahy, že? A tak ještě něco mám, ještě něco zbylo. No, kdybych...
Poznám ještě v Redlineu něco. Když bych mohl říct, kdyby jen něco. No, Takhle, jasně. přesně, já taky jakoby finance mám jenom firemní a jako nějak Jasně. něco málo svýho. No já mám vyloženě, že osobní finance, to není ani rodiny, ani dílny, ničeho, prostě moje, takže s nima si můžu nakládat jak potřebuju, takže kdybyste potřebovali fakt jako finance, tak není problém, můžete se na nás obrátit. Okay. A chtěl by to Takže asi tak, no. chtěl by to asi společnou Tak jsi nějakou apu. píča? Kamo, Přestaň ty to říct? Můžeš přestat, to tady pouštět? Dobre, ďalšia vec, ktorú by som sa spýtal, tak akože máte pod sebou nejaké podniky, alebo podniky, alebo dielny? Máme jich 5 celkově. Čo máte, keď sa môžem spýtať? Tak jestli tahle spolupráce vyjde dobře, tak bychom to mohli říct. Máte dielny, alebo dielne? Ano. No, jako... Máme 2. Mhm. 2 dílny. A Tady- už máme 2 podniky. Mhm. 3. Jakoby, ne, vlastně 2, protože jeden jakoby nemá ten interiér. Super, super. Dobrá, dobrá. S tím, že jeden teďka je offline z důvodu toho, že majitel jiný mozeček. Hej, chápem. Jako měl bych za stejný, ale nemůžu. Hej. Mhm. Dobre, Dobre, chceš tu kudlu? ja neviem, mňa akože nič moc nenapadá, tak skúste dať vy nejakú tému ohľadom tej spolupráce alebo niečo také. Jenom otázka, vy máte, počkej, můžu? Áno? Vy máte nějaký jako dílny nebo tak? Neviem, jak to momentálne teraz je, nakoľko sa stalo to, čo sa stalo s gangom. Takže, ale podľa mojich informácií, tak by sme mali mať pod sebou Mosly ako dielňu. Ja to poviem, lebo mne to je jedno. Mali by sme mať jednu dielňu a čo sa týka podnikov, tak o podnikoch neviem žiadnych, neviem, to sa skús, keď te tuto LDFO spýtať. Ještě jedou, teď jsem nevnímal. No, že či máme Dívat pod zádu do sebou piči. veci nejaké. Táhni k tomu autu, ti říkám. Aha, tak nemáme Mosly teda, už ani nemáme. Takže momentálne nemáme nič v momentálnej chvíli, no. Já bych se chtěl zeptat ohledně aplikace Ano. a vysílačky společný. Ty pičo, tady jsou hroty. Spoločná vysielačka, vlastne by sme riešili... Dobre, už stop! Stop už! To vysvětli jemu, píč. Keby sa niečo riešilo, že by bola nejaká fakt, že nejaká krutá situácia, tak by sme to asi riešili nejako cez e-mail, lebo chápete, nikto nevie, že v jakej chvíli máme byť presne pripojení na tú vysielačku, ale môžeme si kľudne nejakú napísať, ale bolo by lepšie, keby to riešime asi cez ten e-mail, no, cez nejakú aplikáciu, alebo ja vás pozvem... E-mail, anebo si dá telefonní číslo. No aj to je Dám asi možnosť. společnou aplikaci, bylo lepší. Alebo buď pozvať, že akože my vás pozveme na našu, alebo vy na našu, kde spravíme nejakú spíš tu společnou, kategóriu. to bych dal spíš tu společnou. No, to bude asi aby lepší. by nebylo ono. Společná lepší. Hej. Aby se neměli přehled, kdo je kdo a prostě... Tak pak asi jedne z jako ty, kterým právě jsou jako vlastníci přímo v tom, na těch kartů, tak to založí spíš. No, však A asi bylo by dobrý poriešime tam to. dát jakoby rozdělení, jako chápete, na ty Ano, ano, frakce ano. naše. Hej, na tie skupinky. Já to klidně udělám já. To jsem odborník. A prce. Dobre, však my to A spravíme dobré, a ať my si vám to dáme hnedka někdo vedieť zajebu. ohľadom toho. Dobře. No, povídej. Jenom bych vám chtěl říct, že Ano? samozřejmě díky téhle spolupráci tak budete mít místa i u mě v dílně třeba, nebo Tak to se taky vážíme Super, samozřejmě. super, vážime si toho, ďakujeme. To děkujem. Jestli ještě Ale něco, jakoby, tak když už chci se zeptat, vaši dílně se daří jak teďka tady? výborně. Máš niečo? Sorry. Máš niečo na nich? To jako výborně. No, já nemám nic, jako v pohodě. trochu menší, ale to je jako se vyřešilo. Máš niečo na nich? To by máš moc dobře. Nemám no, nic. tak když nám pomáhali asi. Máš niečo na nich? Mám tam jakoby menší peníze. Čo? To znamená, Groš, No, hej. No, jako na ně? Hej, máš niečo? Nevím, asi ne, přemýšlel to. Vrátíš mi to nožík, prosím? Přijde se to jako. Dobre, z našej strany nikto ani od nás nemá na Nemám, vás no. nič, tak sa Někomu spýtajte som ho vy, dal, či hlavně. máte nejaké otázky alebo nie. Jo, mám Na dobrý. mě nic neříkejte, prosím. Je to k chodu, že narození, tak pojď. Jo, ještě jedna otázka. Chvíli, vám tady na zem předám
takový balíček s penězi, naložte si s nimi jak chcete. Tak La Muerta si spíš. Je to z naší dobrý vůle, za to, že jste sem fakt jeli, chováte se Jo, normálně, děkujem dá se moc. s váma komunikovat. Nekropíte hlavně. Nejsme šestě mafiáni. Nejste aspoň jak ty ostatní, to je to hlavní. Přesně ano. Ale Můžu dáme jednu ten otázku? šulin. Tak asi když jsme jako společně. Môžeš mi vysvetliť, čo robíš a prečo nestojíš pri tom aute? Jednu otázku jenom. Tohle neznáš. Ešte sa mi smej aj do huby, ty si fakt To jsem dement. říkal, to jsem se smál já. Já jsem se nesmál, jsem To jsem se smál já, to jsem se smál Ja, já, dobre. to jsem se smál Dobre, já. sorry. Můžu otázku jednu? Když tak vy máte už nějaký jako vily nebo tak, nebo ne? Sorry. Jakoby máme to, ale i nemáme, že? Čekáme na bouřku. Aby som vám upresnil situáciu, protože tak tady, vlastne vedení gang města nám Vagos Až sa potom, zrušilo. až potom, až Tak my potom. sme sa vlastne rozhodli si Že spraviť svoj tak kartel my bychom měli mít docela dost majetku. takže sa zrušil vlastne Vagos a polka Vagosu išla k nám. Takže Jakože se týče, preto v momentálnej chvíli místa, není jako Vagos, byly a ale takhle. je kartel a No, Vagos spíš už tady má. pořešte zrušení. Takže len aby ste vedeli. Ale to je to. No my Dobre, čekáme hlavně ak na teda bunkr, nikto no. nič nemá, tak ja by som to tu ukončil. Já taky, jako je to tady zbytečné protahovat zase. No, asi tak, no. Co jsem všeho do Fízlové, jako, no, je to nebezpečné. Taky vykropíme. Mě by spíš Právě, zajímalo, ještě jedna otázka. Vy jste sem přijel s tím Porsche, že? Jo, Ty ho sem dostal, prosím vás. lift, jo, a jel jsem.